This is my crystal. Dobrý, docela. Chci si hrát tu Velvet, ale potřebuju asi 4 lidi z chatu. To se hlásí, vole, co? Nikdo se nehlásí? Nemám lolko. Aha, tak to se vyplatí, no. Tak já jdu na hajzl a pak to odpálím. Yo, guys, trochu se mi to protáhlo a musel jsem káknout, no. To je, v nich prostě to přijde, vole. Takový je život. Ale teď je mi daleko lépe. Tak jde na to, já hraju Velvet, jo? Já mám to jasný. Lidovat, ještě nolkujte, už já potřebuju. Ale tuhle hru dáme bez hudby, jak si slyšet její hlášky a tak, víš co. On má zajímavý lorový hlášky. Jakož jsem na ní dělal dvě videa teďka, vole. To zajímá, co říká. Hele more, a už šel vlastně ten Champion Spotlight na ní. Třeba tohle vypadá mega dobře. Tady tohle teasery se mi strašně líbí. My prophet. My prophet. Your empress has arrived. Witness your reward. The end of everything. Everything. A jinak je tady ten no, cinematic. A i v češtině to tady je. OK. Je malý topírek, hej, ona lorově se může zvětšit třeba až, jestli jste někdo viděli to lore video, ona se dokáže zvětšit třeba jako až 200 násobně krát. A prostě nakyne jak skurvený vole chleba, zvětší se jak svině, no. Maxuje se jako že QEV prej. QEV a taky na levelu 1, 2, 3 bereš QEV. Okej. Aha, tím kolem sebe nějaký vergl jakýsi. A mi taky Velvet. Ježíši, to mě poser. Aha. Takže to kvěčko nejde použít. To jsou jako tři daše, nebo co to bylo? Teďka mám vzít E a to dělá co? Jo, to je tohle, vlastně to je ta defenzivní abilita, že? Tyba, já myslím, co je jí spelikám. Asi to kvěčko musím nějak jako nabít teďka, nebo co asi? To kvěčko vůbec nechápu, vidíte to? Tam je pokaždé jiná ikona, vole. Pokaždé jiná. A teďka mi jde jako dašnout jenom dolů. Takže tam, kam to míří, tak tam můžu dašnout. Jakoby. Chápete to? Jsou takový čtyři kvěčka, no jasně. Do každé strany máš jeden dash. Ah, jasně, to je jak Urgotovy nohy, no, přesně tak. A co žádá Včku, kámo? To je knock-up. Asi jenom. Puko. Zapnu tohle, já to mě docela healuje, dívej se. To je hustý. No, ten chvíl jsem nedal úplně nejrychlejš. To je docela silný, jo. Tři attack speed, mi to přidává. Já jsem to myslel jako. Ty vole, to ti jebe. To myslel, on mi dal blind a to Ečko všechno myslel, všechno damage co dalo. Chápeš, já jsem prostě vole císařovna vole skurvenýho voidu a skurvený křeček s fusačkou mě prostě oslepí a já neudělám nic. Není Timo Lord? Lord smrti, jo nějaký. Ale už to chápu, co to dělá asi. A když se jako evolvnu pak nějak, co jsem viděl jako v těch videích, tak co mi to jako vylepší? Asi uvidím, že prostě. Never fall. Jsem to netrfil. To je blbý. Už jsem netrfil ten oka. Ty vole, já nevím, jaký to má rádius, nebo kdy to hitne a kdy nehitne. Jako moc to nenakládá zatím, no. Uvidíme, jak vlejtu. Tam už je skvěl, ale jsem zapomněl, co dělá vůbec. Dá mi to true formu na 60 sekund. Uvidíme, co to bude, no. Počkej, to si mám asi vzít tady tu věc, ne? Nebo nemám zapnout R? Teďka? No tak. Aha, no jasně. Takhle to funguje. Tak jsem tady vyhovada. Kamo. Takže já prostě zabiju kemp a z něho si jakoby vemu účko na 60 sekund. Dík za info, bro. Piče. A nemá to žádný cooldown, jenom prostě musíš mít ten, něco z čeho to vytáhneš tu účku, no. Všechno uteče, vole. Jak to? Jo, no tam bude.
som to hral zvláštne, no, ale vyšlo to. Co tady máme? Hahaha, co by to jako dalo teďka? Jak to mládí dure teď, ne? Bum, bum. To je jeba, jdem na ňu more. Zase flešla, kámo, už po druhé. Ho? Proč furt říkáte, že to je on? Zase flash. Nevíte, jaký je counterplay na flash? Zabiju něco? Ty vole, nevím no. Myslím, že to má strašně short range. Tak umeru. Hejda, kdo jim dala tureta? 16 damage tureta. Ty vole, není radno prostě podsnímat turety, no, teďka. Ne, tam nejdu, kámo, mě se tureta sundá, vole, zase. Nikdy, jako mám Yumi, že? Okej, no. Ty piče, cože? Jsi lidé na tak spít? Jdi se na to. A mám znova účko. Pome, nekonečný účko. Perpetuum mobile, proč je nezastavitelný. Ale asi bude trpět na to, když dostane kontrola IKáčko, no. Třeba Malphite ult a já jsem ult najednou. Wow. Jo, mohl bych si tohle vzít asi. Píče, to se nevyplatilo úplně. Někdy, to je jak když zabijek, jak bereš tu duši, no. Někdy se tady platí to vzít prostě. Je to lifesteal, nevej. Ale. Kurva. Píče, ta karma mě strašně kajtí, vole. Nevadí, testujeme limity, testujeme limity. Tak pojď, more. Jdeme na to. To byla bele, která měla formu. Já jsem ji neměl, no. Ty piču. Hmm, dobrý, docela. Průměrný atak speed, no. Tak špatný to není, že? Počkej, tak já jsem můžu ještě. Ty dáme barona, jo? Může skončit ta forma teďka, kámo. Skončila forma. Tak teď dám barona. Či jdu do fightu asi, co? To je krásný, že to všechno mysnul, kámo, to se mi tak líbí. Jsem mysnul 500 autotaků za vteřinu, paráda. Tak jdem toho barona, no. Ale ten vypadá, že jich dáš jako hodně.
Kvůli té animaci, ale až se tolik nedáš jeho auto tak uzu. Řekli. Jde to. Čau, vole. Pohodička, ne? Jo, už tady jsou ti vojny, dívej se. Už tady jsou vojny oni. Fakt jo? Víte? Hej, to jsou ty ryby z toho cinematiku, vole. Že jo? Co když tady zapnu B? To mě stane. A? Every second attack against the same target deals 45 true damage. Stakuje se to infinitely, no. Je do nekonečna prostě. Teď nám proti čempionům a Epic Monstrum nechají Piece of Void Coral? Void Coral je to jakože. A se to asi nějak zvyšuje, to jakoby ten čas toho R-ka, ale já nevím jak. Ale no tak. Zase blind. Ty kryso. Hoši, zkuste mě nechat dát 1v5. Soukněte si všichni do bázy, já zkusím dát 1v5. Co říkáte? Testem to, jakoby z Yumi teda, no. Z Yumi. A jeli FF. Neeeeee. Je lepší, když dělá týmu blind a ty jenom. A všechno mysneš, to je nice, všechno mysneš prostě. Kolik jde má, že? 40k, jo.